XXX Czech Republic politicians XXXDDDDD presents a lot of smoking weeds and money scopers and robbers, but don't be cruel. There are only peoples who are fucking this country, and residents like me do nothing with that, so smoke weed K and enjoy watching this fucking video, and thanks for YouTube money. I will buy a Skoda Superb Lauren and Clement. THX again and BRB. S těmi penězmi úsporně hospodaří. Tohle nám totiž předložený návrh neřekne. A dokonce ani podrobnější zprávy ohledně předloženého návrhu. A naši pravdoláskaři tady s panem Dinsbírem, s paní Šabatovou, možná i s panem Halíkem. Miloš Zeman. Protože se považovalo za nutné nejdříve sejít s vládou a vyjasnit kontury veřejné politiky, protože je nesmysl, aby zahraniční a už vůbec ne. Aligátor. Nepodporuji růst minimální mzdy, zdravotnictví, ale také vědy a výzkumu, protože